Já vás vítám u dalšího videa ze hry World of Tanks a máme tady další informační video, ve kterém se společně podíváme na novinky a speciály. Tentokrát se ale společně podíváme pouze na prémiový obchod. Počkat, nevypínejte tohleto video, protože ta nabídka v prémiovém obchodě je opravdu velmi zajímavá, takže se na ní pojďme společně podívat. Vrací se totiž do prodeje Defender. I když vím, že prémiový obchod sice nezajímá úplně každýho hráče, no určitě byste ale měli vědět o tom, že do prodeje se vrátil Defender. Velkolepá pověst a ještě velkolepější díla Objekt 252U a Defender. Samozřejmě teda objekt 252U je Defender bez maskování, jo? A pak tu máme ještě jednu velmi zajímavou nabídku. Měsíc prémiového účtu s japonským lehkým tankem. Když jsem tohleto viděl, byl jsem velmi překvapený, protože hnedka mě napadlo, Jakým japonským lehkým tankem? Že by přicházely japonský lehký tanky? ne, ale pojďme nejdřív na toho Defendra, jo? Tam začneme. Pak uvidíte, co mě tak dobře dostalo a co mě jako fakt i napálilo tady v prémiovém obchodě. To ten japonský lehký tank, ale to uvidíte za chvilku, no Na to si opravdu počkejte ještě. Tak, objekt 252 UA Defender. Máme tady teda tyhle ty dva legendární tanky, nebo teda já bych řekl spíš jeden legendární tank, protože je prostě jo, jeden má maskování, druhý ne, ale jinak jsou úplně stejný, takže se pojďme podívat třeba na standardní nabídku na Defendera legendárního Defendra i se speciálním maskováním. Můžeme ho tady v prémiovém obchodě najít za 982 korun, což je standardní cena za osmičkový prémiový těžký tank, takže... Jo, to si myslím, že je dost dobrá cena za Defendra. Věřím tomu, že spousty hráčů by se ho koupilo, i kdyby byl trošku dražší. Někteří z vás jste mi psali do komentářů, že jste byli velmi zklamaní z toho, že na černém trhu se neobjevil Defender. Popravdě já trošku taky, protože jsem mu tam čekal, no ale dostal se aspoň do prémiového obchodu, že jo? Tak jako aspoň něco. Navíc tady bude 8 dní a ještě dneska, takže nějakých 9 dní je na to se rozhodnout, jestli tam ten tank koupit a nebo ne. Součástí balíčku je teda samotný Defender, 100% posádky a stání v garáži. Nic víc, nic míň, alespoň tedy u toho standardního balíčku. Já věřím tomu, že třeba většina z vás právě kupuje, když kupujete nějaké prémiové tanky, jenom ty standardní balíčky, protože sice ty další jsou jakože cenově výhodný, protože tam jsou naházené další věci, je tam spousty dalších věcí, ale řekl bych, že tyhle ty standardní nabídky jsou nám asi všem, že jo, trošku bližší. A když jsem kupoval nějaký tanky přes prémiový obchod, tak taky vždycky přes standardní nabídku. Jo, nikdy jsem nebral ty větší, takže i mně je to leto tak jako bližší. Takže Defender, jo, za 982 korun. No co k Defenderu říct, jako jo, tenhle ten tank je prostě legenda. Opravdová legenda. Skvělý, těžký tank s výborným pancéřováním, dělem, co dává obrovský poškození na ránu. A podle některých hráčů s tankem, který se chová jak desátý týr. Tak počkat, nebudeme to zase přehánět, jo? Defender je výborný, ale zase tak přehnaný není. Je to jako taková silnější IS-3, která dává větší poškození a střílí trošku pomaleji. Má silnější pancéřování, takže jako jo, je určitě lepší než IS-3, tady není co řešit. Ale zase, že by ten tank byl tak přehnaný, aby mezi desítkama a devítkama drtil a šikanoval soupeře, to fakt ne. Mezi osmičkama je výborný, mezi vyššíma týrama docela trpí, protože mezi devítkama už má problém prostřed některý těžáky, který potká, no mezi desítkama samozřejmě taky, a přeci jenom i když Defender má krásný pancéřování, tak ty devítky, desítky ho většinou prostřelej. Jasně, občas se stane, že tu Defender i tak odrazí. Jeho pancéřování na korbě je opravdu hodně dobrý a na věži celkem taky i když tam má takový nepříjemný weak spot, prostě slabý místo, a to tady nahoře pod tím kulometem. A to slabý místo je docela dobře vidět, navíc ho tam prostřelí úplně každý, když už ho tam trefí, takže to je trošičku problém. Já tam třeba Defendera většinou střílím s KV5, protože KV5 ho jinak nemůže probít zepředu, takže ho střílím sem nahoru tam to prochází úplně samo, ale zase je těžký to, že ho po každý trefit, jo, takže to místo přeci jenom není úplně největší, že jo. Takže Defender je sice výborný tank, je to lepší, je strojka, je hodně pancéřovaný, má silný dělo, je fakt jako dobrý, ale zase to nepřehánějme. Já vím, že kolem Defender je spousty různých takových fámů o tom, jak je prostě suprově, jaká je to desítka a tak dále a tak dále. Ne, je hodně dobrý, ale nepřehánějme to. Protože když to budeme přehánět, tak až uvidíte sami, jak to je doopravdy, tak budete akorát zklamaný. Očekávejte od toho lepší je strojku, neočekávejte od toho lepší je sedmičku. To bych vám k tomu řekl asi tak nějak na závěr, jinak Defendra rozhodně doporučuju. A teď se pojďme podívat na to, co teda i mě jako dost dostalo a napálilo, protože když jsem tohleto viděl, měsíc prémiového účtu s japonským lehkým tankem, tak mě prostě hnedka napadlo, jakým lehkým tankem japonským? Vždyť Japonci nemají lehký tanky pořádně, že jo? No pak jsem to otevřel a byl jsem teda hodně překvapený. 30 dní premiáku a typ 97 teke. Skutečně, oni myslí ten druhý týr. Tímhle mě fakt dostali, protože já jsem na ten tank úplně zapomněl. Úplně jsem zapomněl na to, že vůbec nějaký takový tank existuje, jako je typ 97 Teke ve World of Tanks, jo? Ale dobře, on to je takový průměrný tančík na druhém týru, celkem srandovní, jo. I tím, jak vypadá, je docela srandovní. Zároveň je to docela legendární japonský tančík, takže za mě dobrý. Jinak teda tenhle ten balíček 244 korun, dostaneme 30 dní prémiáku a typ 97 teky jako dárek, takže vlastně platíte 30 dní prémiáku, dostanete dvojkový prémiáček, se kterým je celkem sranda, takže jako proč ne za mě, prostě proč ne? A jo, jako dobrý. <laughs> Za mě prostě palec nahoru, jo. Nejlepší je kupát si prémiový účet a k tomu dostat i nějaký dárek, jako jo. To prostě vždycky potěší. Tak a je to by tady z hlavních stránek bylo tak nějak všechno. A je to i tak nějak všechno z dnešního informačního videjka, takže se pojďme vrátit zase zpátky do garáže. Dostáváme se zpátky do garážek mojí KV-500 a tím se dostáváme na závěr dnešní informačky. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že vám přišlo zajímavý, protože pokud ano, ohodnočte ho palcem nahoru, hoďte tam veliký like. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohleto video můžete sdílet. Napište mi nějaký suprový komentáře a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Takže zatím ciao!